Tu fatto la vita. Thank you.
お分かりください。Thank you.
Radek asi. On už má číslo, víš? Robinek je
Jeden vezme Robina a druhý přibude, jak to vidíš, tak hraje z druhé strany. Když se oni neviděli, oni se nesmáčí. A Robin to nevyhraje. Ne? Jak by? Když bylo v jednom kůli, tak to bych tady asi měla být. Ha ha ha!
Lodičku. Já jsem říkala, že to je Robine. Thank you.
vyjechali tam. Thank you.